Krásný den, přátelé! Dobrý, dobrý, tak kde je ten malej smrádek? A vím moc dobře, kde ty jsi. Já jsem Ventil. Švábek. To ty jsi dobrý, dobrá havěť. Švábstvo. Ne? U tom seš, jo. Jo. Nehazej mi talř. No ale zahodnící super. Tě budu pak zabíjet. Zabiju tě chlebníkem. Jo, zabij mě chlebníkem, ale chlebník se nedá brát. Přátelé, tohle je hra Cockroach Simulator. Na Kulichovi jsme ještě nikdy nehráli, na GMSácích jsme hráli několik her. Je to hrozná blbost, ale řekli jsme si, že máme náladu na nějakou blbost a oni vás často jako bavějí překvapivě. Takže jsme si řekli, že si zahrajem. Jeden z nás hraje za Švába, druhý hraje za buď to ženu nebo ošklivého, opravdu nechutného chlapa a jeho úkolem je zabít Švába, naším úkolem je žrát papání a naklást vajíčka. Mám 10 životů. 10 životů, takže je. Takže dneska si to dáme. Aby ho dělej, rozmačkej ho. Dneska si dáme tyhle ty role, pokud by se vám to líbilo, tak příště, ježišmarja, si můžem prohodit a... Kurně. Nic to nedělá. Nevím, no, je to také podivné. Lítat nemůžu to asi, co? Až to nějak pusíš, ne? To by nějak bylo. Asi jo, no, asi potom, já myslím, že jde osedlat mouchu nebo něco takového. Takže cíl, najít mouchu. Podle mě, nebo já nevím, jestli se, já nevím vůbec už, jak to funguje, sakra. Nebo já, takhle, když jsi do nějakého stádia, když jsi jako sežral víc těch. Možná jo, no, ono to zase tak. Musíš krásný vajíčka. A někde něco žere, kde? Kde? Kde žereš? Ňamí, ňamínky. A mně se totiž, jakmile to papám, tak se mi zvětšuje prdelka. A když spapám hodně, tak potom můžu naklást, no, si myslím. To je hrozný, ale to je jako hrát za vetřelce, ty jo. Víš, kde seš? Ne, no tak můžu, ale neřeknu, že jo. Musí to být sranda, ne? Trošku aspoň. Mimochodem ty kousky, to co jsem spapal, tak to je! Mami! Mouchu! Já ji slyším, ale nevidím ani jednoho z vás. Mimochodem ty kousky, který jsem papal, tak oni se tady objevují průběžně, takže... Tak kde seš? A tam lítá! A tam... Podsen! Já patřu nějaký kousek! Kam se sednu? Jsi na lustru, že určitě? Jo. Jo, ale nevím. Tamhle. Ne, já jsem se zpět tlačítka, aby to by to vyhodil, jak tomu si majzlu. Já nevím, jak se ale opustí ta moucha. No to už máš půl. Jinou se stál mouchou zůstaneš. Viděl jsi mouchu film? Asi ne. Lukáši, stydím se za tebe. Jsem zase vrátky, párek zrnce nebo co to mám? Párek zrnce, fuj. Je to pokrička. Tady nejsou vůbec žádný kousky. Potřebuji papání. Ty malej šuli nebles. Já vždycky jako zahlídnu. Hej, tady. Majzního. Ach jo. Říkám, že nemůžu vylíst na tou skřínku. Jo, to je hrozná škoda. Počkej. To pytle vedle. Slez z toho lustru. Pojď dolů. Au. Yes, do prčic. Ach jo, já jsem doufal. Ty, mi už se zvětšilo zadek. Ach jo, respawn. No mám 9 životů, no. Tak okej, okay, dobrý, tak. Ježišmarja, jsem se vám poblil teďko z toho, jak jsem se otočil. Straš houbičkou. Jo, prosím tě. Vylez. Jo. Ty špulko. Jsi taky špulka.
Sem. Hej. Jsi tady pane noč, jo? Jsi tady pane noč. Já si říkal, že to je nějaký velký trubek. Jsem čím měl pod cukni, ty bogo. Ale asi ničím, jsme na spodňárky. Přesně. Nevypraný. No, nevypadali úplně teda. Vypadali, že mají to nejlepší za sebou už teda. Och. Vedle. Nic, máme tady toho dost. Och. Vedle. Budu to házet nahoru, budu fakt, co on dopadne, no? Pak nebudu mít čem házet. Přesně. Och. My potřebujeme mouchu. Já tě na mouchu dostaneš. Dostaneš talis. Ale i když ta moucha vlastně, ona je, ježišmane, ona je hlasitá zase, že jo, takže. Och. Šlape tichý zabiják. Přesně. Škoda, že nemůžu brát kudlu. Och. Vyřezal. A je ticho. Teď chvilku zavrněla lednice a je ticho. Tak tam nejsem. Halo. Halo. Ano. Halo. To je hrozně maličkatej, že jo? To je jako ten Šváb. To je hlavně jako stojím, ani se nehybu. A nic nevidím. Já zase nevidím žádný kousek, který by se dal sežrat. Tady na zemi se jeden válí. Fakt? A na lince se válí. Fakt? Jo? Brďo. Vidíš, já nevidím. Čekám, jenom na tebe čekám. Já takhle, tak to asi najdu radši jiný, ne? Já nevím tebe. Och. Kde jsi? Zní ticho najednou. No prostě, tady je! Já, ne! Zrovna když jsem byl takový dost tajemný, ty vogo. No, ty vogo, dobrý no, tak jako tohle to jsou moje zárodky do prčic, tady se mi nějak, myška se mi tady o to. Dobře, au. Za lednici, ty vogo. To lidi teď určitě zase budou chtít to, jak tam hrají za ty mouchy v té pizzerii. Fly Simulator. Fly Simulator, myslím. Tady je brokovnice vlastně, na to jsem zapomněl. Cože? No, brokovnice tady je. No, chtěl mi je, ale. No, můžeš mě zastřelit brokovnici, Lukáši. Můžeš mi si, jo? No, jasně. Ježišmarja. Tak teď vůbec, teď nevím, kde je nahoře a kde je dole, jo. To je právě to. Brokovnice říkáš, to znamená. Žíce. Struhadlo. To někde žere. Ne, ne. Já nevím, já tý lince tam. Když se si něco zahodí, tak... Och. Šmarja. To je vtiplý, ty vole. Vyles. Ach jo. Akrát si myslím, že máš jeden nebo dva náboje a pak je konec, no. Jsem ozbrojený a nebudem se jí použít. Dobře. Já bych chtěl mouchu. Já bych chtěl tebe. Och. Vidím tečku, kde jsem zaměřil. Mňamutka. Do pytle. Prčic. Zahodil. Sakramecký patent. Dojz. Líku. To se nedá ovládat, proč si tato hra, ty vole. To je ono, jak to budu otáčit kameru. Bleju, ty vogo. Zase někdo požírá, ty vole, kde jsi? Tyhle, tak to sežerne. Že to byla dávka teda. Prdýlka narůstá, koukám. Jo, prdýlka narůstá. Trochu mě to děsí. Kde je? Spokojně chrupe, to se vrátí, že chutná u mě doma. Chutná, ty vole. Ty vole, ta prdel je velká jako svině, ty jo. Já myslím moje. Cože? Já myslím moje. No tvoje taky, no, teda. To je taky nabombená docela. No ale nic, máš to, když tak kdybys chtěl. Dobře, děkuju.
Tam asi ty radši nepůjdu. Já tím střílím, ale... Já nevím. Ty se z ní nedal střílet přece. Dá se z ní střílet. Pravým tačítkem. Pravě mlátíš a levou házíš, jo. Tak se koukni do toho Escape Day a tam máš ovládání. Není tady žádný střílení. Ale jde tam střílet. Není interakce. FK možná. Ne. Nejde. Ale... Pravím, akorát ťukáš, ale... Tak ji nemáš nabitou, nebo já nevím. Au, do prčic, ty vogo. Na podstatě brkovící, můžeš říct. No, samozřejmě brkovící, parchante. Hele, v příčím díle, jestli lidi budou chtít další díl, tak já tě vystřelím, jo? Jak to zachroupal. Ještě jsem tě zabil, ty jsi ještě dochroupával. Dobrý, no, ale kdyby mi aspoň ta prdel narostla, ty vogo. Ježiš, to byl pohled hrozný, ty vogo. Och. Pacet, ty malej bas. Och. Yummy. Já bych chtěl aspoň jedno naklást, ty od dneska. Já nějaká dyně nebude. Nebude, jo? Yummy. Podvírka vyrostla, koukám. Jo, ty to vidíš, jo, taky. Jo, já vidím. Tak to jo, já jsem myslel, že jenom dedukuješ. Ne. Já vidím. Na digestoři je dobrůdka. Na digestoři je dobrůdka, jo. Všude samá dobrůdka. Já si vždycky jsem na tu klávesu do pytle. Je dobrý, že se to dá dožrat. Jsem nevěděl, že... Kašli. Ty vogo, víš, co mi to udělalo? Mě to vzalo zadek. Ha, ty to zabilo. Po smrti. Jo, no. Odplodnilo mě to. Och. Dupej. Šlapej. Och. Ne, ty šlapko jedna. Yes. Je to tam. Sakra. Už jenom 6 životů, ty jo, Luko. Už zase propad někde tady. Zpropadenej propad. Přepad. Přepad. Kam se spodělal? Nejsem. Víš co, jak to, jak napodobujeme hlas dítěte v tom, ve User Daddy, tak tady bychom napodobovali hlas švába. On začíš kašle. Zajímavý. Co je zajímavý? Pověs mi to. Ale nic, je to zajímavý. Och. Au. Jsem si rozbil hubu. Chroup. Ale úplně jako jsem si rozsekal. Jsem chroup, ale nevím. Jo, no. To byl hodně krátký chroup. Kdyby se aspoň dal jako podle zvuku, kde ho slyšíš, jako... Prostě to chroupe v celý místnosti. Jo, no. Tak aspoň to slyšíš, víš co, že chroupu prostě, no. No, to je zadný. Chroupu, nebo jo. Nebo jak vím, že nerůstá prdelka. Jo, no. A vyrostla. A vyrostla. Já nevím, za kolik je, jestli za 5 je nakladení. No, tak nějak. Ty fuck. Do prčic. Čic. Viděl jsi mě, že jo? Viděl jsem tě, jo. Hoď něco menšího, nůž se, hoď. Chudáci diváci, ty vole, tohle to sledovat, no to musí být nablití teda. Mně je taky nablití trošku z toho. Yeah. To blázen, ta ženská. Ježiši. Já nemůžu trefit. Já můžu zapnout sporák? Ustý? Jo? To nezjistili asi, ne? Nevím, člověče, nebo jsme to zapomněli. Můžeš si mě uvařit? Můžeme zapnout hořák? Aha, no tak vidíš. Je paráda. Jsi by taky byla paráda, kdybych viděl nějaký kus zbytku. Víš, to ani bude marná hra. Ty hoří plyn. Jo, no, hoří tu plyn. Chci se jenom nadechnout. A víš, že plyn sám o sobě nesmrdí? A ten pak je do něj přidávaný. Sakra, jo. Do prčic mě to neotočilo, jo, dobrý, já jsem les po zádech, ty bok.
Och, myslím do prčic, ty ochu jeden. A nevím, co dělá ten chlad zvuky. Och. No, asi ne ty samý. Ach jo, to je brukunce, který se nedá střílet. To je ale dá. Roku. Nedá. Dá. Nebo... Já nevím, no. Jsem trošku jako zmatený, já jsem si byl naprosto jistý, že jo. Och. Yeah. A vlastně jsem tam už tenkrát divil, že jsem říkal, že je tady brokovnice, kterou můžu jenom házet. Jo, dobře no, když myslíš. Běž mi, prosím tě. Máš taky velkou prdel. Je tady? Ty malej. Ty jde mrňavej. Mrňavej, skoč. Jo, to nebíš těch sprayů. Ne, spreje net, spreje jsou svinstvo. Spreje ničí veškerý moje to úsilí. Špatný spray jsem si zase vzal. No jo, to je ten správnej, tak pojď. Ty jsi vole, to by tady vůbec nemělo být spray. Ještě tady hoří ten plyn. Já bych nastříkal toho plynu. Nastříkej. Ty vole. To jsem nečekal. Já taky ne. Udělej jste plavěnové. Mazec, ty vogo. Je hustý. Šmarja, ne vole, jsi normální? Takže to prostě všechno dojde. Jakože už nemáš? No, tak on ten spray má nějakou, jakoby... Aha. Je naplněnej, že jo, a to samý ten plamen, prostě to musíš, ono musíš začít stříkat u toho ohně a pak musíš... No jasně. Ale do tenu chviličku, no. A už ti došel, jo, teda? Došel. No, tak dobrý, v pořádku. Jdu jenom házet. Kam ses? Och. Já nevidím ale žádný na trubě, kdyby. Kdybys. To jo, no. Drobíček, prosím. Šušmarja, další? Jsi myslel, že ti to došlo? Došlo, to tady je několik, že? Aha. Kde seš, pro boha? Nemám čas tady. Pro bohy. Já taky nemám čas, potřebuji... Ale. Nakrást. A ne! Je to. Under fire. Do prčic. Hořím, no. Konec. Ach jo. To je ten fakt. Už by ti všechno došlo, ty parchante jeden. No jo, už si ani spajčil, či já se nevím. No, to je já nevím, který je už použitej. Nezaslužíš si žádný spray. Au. Všechno už je ztracený. Já to nevidím. Já vím, že jsi z té police. Mňam. Hele. Oh. Ježiš, kdo to sakra sem? Aby to kolem se neschořilo tady. Ty vogo, jak, počkej. Ježiš, jak se odsaď dostal. Hrozný, to je fakt hrozný. Já nevím, jestli jdu nahoru nebo dolů, Ježíš Maria. Ne, dolů. Ti povím. Ve skřínce, drobeček. Aha, děkuju. Pod dřezem. Jo, děkuju. Na to, že máš dřez, je tady pěkný bordel. A to kašlu. Já to na debíranou vyjázu, ale nemaju. Jo, takhle. S tímhle tělem si to můžeš dovolit, že jo? Já myslím ekologicky a ekonomicky. Jasně. Sakra, rozbil jsem se hrnek. Ty, kde seš? Tamhle. Já. Au. To dopadanej. Hele, mám už spray tyhle nějaký. Au. Ne, proč máš pořád spray? Bys tím do hajzlu s tím sprayem. Asi přehlíd. Jak přehlíd? Ne, ježiš au. Ach jo. Už se to blíží, už mám jenom 4 životy, Luko. Ale je to dlouhý, ale teda. Ale je to dlouhý, no. Je to dlouhý.
Dlouhý. Musíš být lepší. Aha, dobře, no tak jo, vole. Tak jsem to nemyslel, Lukáši. Říkal si, buď lepší, budu. Ne, vole. Rychle pryč, vole. Zašlapávej, když ho nevidíš. Och. Nestačí. Nemůžu vypnout tu troubu? Můžeš to zkusit. Budeš frér. Och. Čím se to... dobře, no. Takhle. Paráda. Tak už to nebudu zkoušet, kašlu na tebe, tyjo, poslední tři životy byly úplně k ničemu. Ne, och, vole, ne. Och. Šlapej. Do pytle, mlaďo. Och. No, kde je nějaký drobínek, prosím? Vykašli se na to, ty voka. Vykašli se na to. Jsi truhadlem. Kam ses? Jsi propadený? Ale na se. Ne, to jsi ty, jo? Au. Teď. Někde dlabe, já nevím, kde. Už mi roste prdka. Se má čím chlubit teda. Jo. No. Nemáš už spray, že jo? Hajzle jeden. A myslel si, že jo? Že byl na okně. Postavený, schovaný, ale nebyl, no. Ne, jo, dobrý. Tak. Říkal, jest. Paráda, to je... Spray je zlá věc. Spray nemáme rádi. Nemáme. Jak to, že mě vidíš? Jak to, že o mě víš? Proč to dělá? Hrnec hodí do tak malý škvíry. Tak tam neházej hrnec. Házej tam něco, co se vyjde do škvír. Má se tě takto. Paráda. Potřeba nějaký drobeček. Kdybys utrousil, co? Pasem. Jsi normální? A ty vole! Hej, máš. To jsem nečekal teda upřímně. Jsem se ti smál, jak na mě házíš ten. Když umře, tak než se jako obnožil do toho novýho, tak vlastně s tím mrtvoli je vidět jako, že jak přijedeš do té šachty, víš? Aha. Jak tam se vrátíš na to místo. Tak jo, dámy a pánové. Je to tady. Finálko. No ale ta druhá půlka byla teda pěkně rychlá. To se mi vůbec nelíbí. Jo, ty jsi zjistil ty spreje, že jo, totiž. Běž s tím do prčic. No, asi třikrát, no. No tak jako to je dost docela. To no. Ale z 10 životů. A já nevidím žádný drobek, ty vogo. Googlej spray. Ale o spreji už ani nemluv, jo, prosím tě. Ale to se můžeš vidět příště, viď? To je pravda. Jestli diváci chcete příště, aby bylo... Tak, lajkujte, komentujte a my se příště na to podíváme a já budu příště šlapka a nebo šlapák a dobrý, já jsem se bál, že to je moc nekorektní, tak jsem chtěl říct šlapice nebo něco takového, ale když si řekl šlapák, tak je to v pohodě, tak se to spravilo zase. Šlapák, šlapka. Šlapice. Ale ty víš, že můžeš ty spray od začátku používat jako zapalovat, že jo? Jako plamenovat, no. Jeden nebo dva jsem vyšerpal, jsem jenom zadutil. Hej, kámo, já fakt nevidím jediný drobek, ty, já jsem to tady prolez. Já fakt drobek, nevím. Kde je drobek nějaký? Nevím. Nevím, kde je drobek prostě. Drobek. Nevím, kde je drobek. Drobinka. A nevidím tu žádný drobek. To je prostě... Št. Mě vidíš? Jo, vidím je svině, ty bogu, já jsem totiž se nechtěl otáčet, víš? A nemám čím bych tě... No jo, no. Já zase nemám, co bych to... Čím bych tě plácnul. Já nemám zase, co bych snědl. Co bych snědl? Hnedl knedl.
Přesně. Ty foko. Pak jsou drobečky. No to by mě taky zajímalo, kde pak jsou drobečky. Tady třeba poschovaný pod mísou. Ach, drobku, drobku, kde pak je Jensi? Ach, drobku, drobku, kde pak Jensi? Hladeček já mám, velikánský hladeček já mám. A prdelku malou. Au. Spadnul jsem, no. Ale nevidím žádný drobek. Jo. Tady je otvírák. Na konzervy. Já jsem to asi mahal. Otevřel jsi tím něco? Tebe jsem tím otevřel. Fakt? Och. Och, ty och. Och, au, au. Mám zase poblil z toho. Zběsile klikám. A do prčí se zapálil, ty vogo. Ach jo. Hele, respawn. Ještě? Ještě mám jeden? Ne, už ne. Ještě mám jeden, jo! Ne, nultý život. Nultý život, to je, to mají šváb... Jak to jímáš ještě spray, to mají šváby, nultý život. Cože, co jsi říkal? Jaký se to objevil asi. Jo, nebo jsem si myslel, že je prázdný a je plnej. Tady je poházený. No, běž. Doprčec. Se sprayem. Už to někde seš takhle? Už se to někde plazíš zase? Myslí? To někde rozíš? Ne. Ta mikrovlnka nebo co to je má značku LC místo LG. Kde je tady mikrovlnka? No jo no. Nultej švábý život. Přátelé, kamarádi, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já nepředpokládám, že dneska vyhraju. Ono totiž je to koncipovaný tak, že víc hráčů šváb určitě má být, že jo? To je asi klasika, bych si tipnul. Určitě. Jako, to je pětí čávů a jeden hráč, ty. No to by mohla být sranda, ne? Oh, drobek! Nekece, já už jsem ani nevěřil, že nějaké ještě někdy v životě uvidím, no ale teď jsem spadnul. Já nevidím ani tebe, ani drobek, takže... Tak to je dobrý, ne? O, patrně! Ty hovatskej švábe, vole. Jseš s nultým životem nějaký úplně k ničemu. Co se mi žene? Bože, kde je? Tamhle, no. Ach jo, sakra. Jak to zažek. Přátelé, kamarádi, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Mějte se krásně, budeme se těšit příště. A upalujte nebo neupalujte šváby? Já nevím. Upalujte. Dobře, tak jo, sežral jsem 17 drobků a od nás je to všechno. Ahoj. Čau.